Vpravo, vpravo, vpravo. To je zmrt. No dobrý. Tady vlevo bude, jo. Kurva. Nestraj. Nestraj. Jedna ve jedna, jedna ve jedna. Do piče. Jo, jo. Easy. Poprvý. Klipuj to, prosím, já to musím mít v archivu. Tamhle. Jo! Vím, pičo, jak hovno. 22 fragů. Klipni to, uděláš procházka dvě, vole. Máme zpátky. Ještě jsi měl zpátky. To se můžeš krpnout. Máme, vole. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. The enemy took that one, but we'll be back. Landing explosive. Teda nebo komu mám pomoct? Já jsem v pohodě. Tady je prostě týpek. Nevidím, tady je flash. Mám ho, team vibe. Dobrá. Hit. Tak to jsem zivím, že jsem hitnul. Udal. Hovno! Hovno! Tebe jebe. Tý vibe, vole. Můžu koupit? Koupím si taky armory, nemám, vole. Kurva. Kurva, letí. Kamer ho drepil. Já jsem hodně. Lol. Co si děláš? Nemám munici, borci moji. Jsou. Na tom modrým je. Okay, lol.
piče. Já nemám s sebe zbraň. Ty jsi čekný? Já piče. Macha tam ty pesty, to jsi štěj, ty vole. A jo, a jo. One shot. Pošlo na? Ne, jako bíme. Delfi. Delfi. Píšo, ty jsi to hodil do fráko kot. No dobrý. Tak a jak to není špatná zbraň, veď? Co to je? Co to bylo? Tam nic nebylo. Tam nic nebylo. Hard out. Turn to base for debris.